Vítám vás u našeho dalšího dílu povídání se známými fotbalovými i nefotbalovými osobnostmi. K dnešnímu povídání jsem si pozval Pavla Horváta a manželku Pavla Janu Horvátovou. Ahoj. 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 Já prostě o titulu už hraje akorát Plzeň a Liberec. Většina expertů i prostě lidí, kteří se kolem fotbalu motají, tak se shoduje na tom, že to je spravedlivý. Těch gólů prostě obě ty mužstva dávali o dost víc než třetí, čtvrtý, pátý mužstvo a z tohohle toho pohledu si myslím, že ty lidi chodí na fotbal proto, že spadají góly, protože si vytváříme šance, nejenom my, ale i Liberec a proto ty lidi nejenom plzeňský a liberecký, ale i ty ostatní, kteří se na fotbal koukají, tak prostě nás mají rádi v tom, že se na nás jdou podívat a vidím to i na návštěvách, nevím teďka Liberec, ale kamkoliv přijedeme, já nevím, dám příklad teďka Hradec, tak tam bylo, já nevím, 6,5 tisíce lidí. Mezi těma fanouškama, který na vás je pravidelně i Jana, jezdíš i na zápasy ven? Jezdím. Na všechny? Jezdím s dětma, byli jsme na všech, kromě Ostravy. Jinak si byla teda na všech zápasech? Jinak jsme byli na všech zápasech, i na pohárovejch, na všech. A proč? No, protože nás to baví fotbal a jezdíme fandit Pavlovi, takže ho podporovat. Takže můžeš říct, že tomu rozumíš, tomu fotbalu třeba? Ne, to nemůžu říct, že bych mu rozuměla, já si myslím, že mu nemůžu rozumět, protože jsem fotbal nikdy nehrála, nikdy ani Pavlovi třeba neříkám, hrál si blbě, nebo hrál si tak, ale... A co mu říkáš teda? No, brečí. No tak brečím, při určitých věcech brečím, mám radost. Malej ten to prožívá, ten prožívá každý jeho zápas, pak doma s Pavlem hrajou a všechno prostě, co se děje na hřišti, tak se snaží doma opakovat a hrozně rád chodí do kabiny. Nejhezčí asi to bylo v Barceloně, protože tam vlastně jsme byli na předzápasovém tréninku, byli jsme se podívat na stadionu, byli jsme tam na večeři, přímo na stadionu jsme měli udělanou večeři, takže to bylo strašně hezký. Byl jsem teďka v Plzni. Na Slávy, se Slávií. Vím, že ti tam slavistický fanoušci dozdávali. Jak tohle bereš třeba ty? Jak to bereš ty a jak to bereš ty? Třeba teď, jak jsme byli v Boleslavi, tak ty lidi nadávají. Nadávají i nejenom Pavle, nadávají všem hráčům, nadávají prostě tak jako to řeším tak, že malýmu zakrývám uši a nebo prostě nosej sluchátka, iPod a tak. Jako fakt? No. Adriano jsem to takhle... Adriana takhle začínala na Spartě, když jsme se vrátili. Začínala na Spartě a tak v Japonsku jsme to nepotřebovali, ale tady, když pak jako by mě takový, tak jim beru, jak on má iPod a poslouchá třeba písničky nějaký k tomu. No to neprožívám, jako, že mi nadávají, no jako... Hlavně většina třeba, teď jsme se o tom bavili po tom zápase ze Slaví, že většina těch kluků, co tam asi jsou v tom kotli, tak se ani nemůžou pamatovat, když já jsem rád za Slávy. Že to odnáším já, to mě hřeje, protože furt jako vždycky se křičí na ty nejlepší, že jo. Jasný. Vím, že v Jablonci něco bylo. Jak se třeba díváš k tomuhle finishi ligy, který mu je, jak bych to řekl, jo, správně, že tam je trošku zvyšovaná motivace klubům, taková ta pozitivní motivace, že jsou navyšované prémie, které se už teďka nehrajou z různých stran, neznehodnocuje v tvých očích ten konec ligy? Prostě když se zažereš do té hry, no tak jako je ti jedno, jestli hraješ o Tatranku nebo o to, jsi schopný se porvat. Souhlasím. Že jo. Zase jo, tak normální zápas, já nevím, Dukla, ale prostě... Dukla za nic, no. Dukla má prémie jenom za umístění, takže... No ale tak pak to jakoby rozdělej, že jo? No tak dobře, každý má nějaký prémie, tak budeš rád zápas vítězství za 10 tisíc a najednou hraješ vítězství za 50 tisíc a je to nezvyk prostě, jo? Kol ale... třeba ty mladý kluci, jasně, že na to začali jasně myslet, jo, ale... Jo, rozumím tomu, no, ale jako co se týče té otázky, tak já jako v tomhletom nevidím problém, jako pokud ti někdo pomůže a není to, podle mě tohle není jako uplácení nebo podplácení, nebo já nevím, tak jako... Pozitivní motivace. Proč ne? Jsi v Plzni už prostě nějaký pátek, je znát teďka v tom klubu, že je ekonomicky silnější díky té účasti v Lize mistrů, jako cítíš to sám, že prostě najednou věci, které třeba dřív byly problém, tak teď se vůbec neřeší, problém to není? Tak tohle to není jenom teďka, už je to v podstatě od té doby, co přišel pan Paclík, že jo, tak od té doby, co přišel, tak si nepamatuju, že by výplata přišla pozdě nebo něco takového, bo musím.
hrál si těžký zápasy Ligy mistrů, pečuješ o sebe jinak, než jsi pečoval třeba před 10 rokama? Já vím, že třeba to není normální, ale já třeba i sám jdu na večeři na parkán, dám si tam dvě piva, dám si tam vepřový koleno, to bude trenér hrozně rád. Dám si tam biftek nebo tatarák, to je jedno prostě, jo, a jdu si lehnout a odpočinu si, takže že prostě se cítím dobře. Jo. Pan Paclík nám domluvil nějakýho pana Mikloše z Vansdorfu, to je takovej fyzioterapeut, léčitel, který za mnou, kdykoliv mu zavolám, prostě přijede a přes 2 hodiny se mi věnuje třeba, namasíruje mě to, co mě bolí, nějakou energii mi dodá, to, takže já tuhle tu péči nezanedbávám. Starám se o sebe normálně, ale kdykoliv prostě se cítím utahaný, no, tak jakoby nahlásím a je to respektovaný. Je to respektovaný a zaplať pán Bůh, to zatím klape, no. Jako... Takže ty mu jako dáváš větší úlevy, než třeba si mu dává před 5 rokama? No, tak asi, tak jako určitě, tak jako, nebo určitě, tak je, tady je jako zase... Tak určitě. Že je v Plzni, že jo, tak ono, kdyby hrál tady v Praze, že jo, tak je to asi něco jinýho, jenže tady prostě to dojíždění tady je a prostě ta hodina až půl v tom autě prostě je znát, no, takže prostě, když je unavený, tak tam zůstane, no, a nejede domů, no. A ty to tady zvládáš bez Pavla jako v pohodě? Jo, někdy zvládám. Musím jako... Zvládám to úplně v pohodě. A někdy třeba dneska nám montovali skříň, tak já nemusela vyklidit tu starou, přesunout jí kousek. No, protože Pavlí, když odjížděl, tak se na to necítil, aby jsme to přestěhovali, tak se na to já jsem nechal plejtvat silama, víc, předtím přelížím dál. Pokračuju, no. Tak já zatím nemám důvod jako končit, no. Ne, k tomu tě netlačím. Tak to znamená, že plánuješ spolupráci s Pavlem Vrbou, který tam zůstává pravděpodobně taky, že jo, v Plzni? Ne, on se mnou plán. Počítám s tím, že buď mi začnou ubejvat minuty na hřišti, pokud nebudu stíhat a když budu platnej, já nevím, byť třeba na půl hodiny ke konci toho zápasu tomu mužstvu nějak pomoct, tak jako bych rád ještě byl na hřišti a já nevím, třeba začal trenéřinu udělat u toho nebo něco takového, ale jsem domluvený prostě s panem Paslíkem a s panem Šátkem, že v Plzni zůstanu v nějaký roli, ne určitě jako trenér mládeže nebo něco takového, ale v nějaký roli prostě Není to smluvně ošetřený, je to na podání ruky, tak jako to bylo ve Spartě, ale já doufám, že to tady dopadne. Aha. Jakoukoliv cenu jsem kdy dostal teďka za poslední 2-3 roky, už je tady Toifl. Ne, máme si... Ne. Tam je osa ve mně. Osa? No to tady na tu... Tady na ten, na toho Jupíka, co máš na sebe, jsem to říkal. Tak, tam je osa. Chystáme se určitě s dětma do Liberce. S dětma zase. A v drezu, aby dostali pořádně. Jo? Ne, na venkovní zápasy jezdíme s drezama v tašce. A co čekáš od toho zápasu ty? Tak je jako... Já si myslím, že to dopadne. Tak jako vnitřně. No vnitřně jak to dopadne, já nebudu. A se bojí, že budeme mistři. Ale tak samozřejmě bych jim to přála klukům, protože si myslím, že za tu sezónu, co odehráli a za to, co... Takže... Že by si to zasloužili, jo? Zasloužili, no tak určitě tak odehráli hezký zápasy. Ale to ty kluci Liberecký si taky zasloužejí. No ale nehráli Ligu mistrů. Vy jste hráli Ligu mistrů, hráli jste pohár a prostě ještě se perete o titul, což si myslím, že je hrozně jako hezký. No, pravdu díš. Hrát na remízu, hrát na 0-0 s tím, že ti tam v 88. minutě něco propadne někomu odzad, tak jako takhle prohrát titul, to asi by nikdo nechtěl. A si myslím, že oni budou chtít taky vyhrát, takže vidíme, jak to bude. Z mýho pohledu jste na tom líp v tom, že vlastně vy jste si zkusili v Lize mistrů ohromně těžký zápasy. Spíš si vážím toho Trondheimu a tý Kodani, že jo. Tam prostě to byly zápasy o všechno v podstatě. A my jsme oba ty zápasy zvládli, jako to byly zápasy, jo. Když jsme si zkusili to, že ty kolena se ti rozklepou, jo. V podstatě po každý v té první půli.
těch domácích zápasech, jak s Trondheimem, tak s Kodaní se nám ty kolena roztřepaly a zjistili jsme, že prostě to musíš hodit za hlavu a hrát to na co jsi zvyklý. A to si myslím, že tyhle ty dva zápasy v tomhletom případě nám dali daleko víc než celá ta Liga mistrů. Ještě zápas Borisově samozřejmě. Jak bys to srovnal, když jsi připravoval v úterý na Barcelonu, v Barceloně, a teďka se připravuješ na to, že budeš hrát Liberci. Je to jako podobný ten pocit? Tak na Barceloně jsem věřil, že vystřelíme. Nevystřelili. U Liberci doufám, že vyhrajem, tak uvidíme. Myslíš, že ti to pomáhá, že máš už takovýhle nadhled na to? No, já myslím, že jo, že jako i na kluky jako dokážu takhle to přenést trošku, že tím, že v té šatně řekneš takovouhle s odpuštěním kravinu o něčem, že jo, stejně nám dají 5, no tak je to jedno, no tak jako zkusíme to, tak co, no, tak pojedeme domů, no, půjdeme na parkán a to, budeme druhý nebo třetí. No, tak... Tuhle tu roli já tvoji jsem vždycky oceňoval a myslím si, že je hrozně přínosná v tom týmu zlehčit v situacích tu atmosféru, odlehčit to. Když jsi takovýhle v kabině, je takovýhle i doma, jakože prostě, když třeba se kvůli něčemu je schopný prostě takový to dusno domácí odlehčovat. Když třeba já nedojede pro benzín do sekačky. Je takový doma? Jo, je prostě jiný. Jo? Doma. To znamená, když je někdo lídr v kabině a říká, hele, doma já jsem úplně jiný, na mě takhle manželka, to jak je. Pavel je stejný, jo? Pavel se chová stejně doma, já nemůžu říct, že každý mi říká, není už toho moc tý srandy, tak jako já neříkám, že dělá srandu od rána do večera, ale prostě chová se. Spíš od večera do rána. Chová se stejně tak jako všude. Jo, a bereš to furt u něj a prostě to. Patří to k němu. Jo, jako jo. Myslíš, že ten tým je schopný zopakovat tu letošní sezonu? Tak já nevím, no. Určitě někdo odejde. Pelka odejde na Tuty, možná odejde Milan, možná odejde Rajty, nevím, kdo ještě by mohl odejít další. To jakoby předejdu, určitě si nemyslím, že nám nalosují Barcelonu s Milánem, i kdyby jsme tam prolezli, to jako by bylo obrovský štěstí. Že teď už jsme je roštípali, že jo, to je jasný, teď už jíme, jak hrajou, už je máme oči hlí. Pojedete na Euro se podívat? My nemáme Euro. Nepojedeme, že Pavel už trénuje, už začínají trénovat. Já jsem čekal, že budu v nominaci, že budeme mít lísky zadarmo, ale no, je to v Polsku, tam nerozumíme. My neumíme cize. Dobrý, ale já si jdu, končíme s tím. Co je? Euro budeme sledovat v televizi. Na Pilku teďka je jakoby snášená kritika, kterou nechápu vůbec, protože to je hráč, který je z mýho pohledu fantastický, prostě má neskutečný dribbling, má prostě na to, jak je malej, tak je hrozně silný v koncovce ve vápně, což u nás ani nevyužil a silný v osobním souboji, skvělý povahově, jako vlastnosti, chce vyhrát, je to bojovník, i když to na něm není vidět. No krásný PR, Míša Bílek, doufám, poslouchá. V podstatě Míša, poslouchej. Dostas. Za dotaz. Za dostas nevím, ale... Za dotaz? Nějakou otázku. Já to slyším, jako, že mi to duní v hlavě. Ale začal to až to? To už ti duní v hlavě, co si pamatuju. Tak není to tím světlem? Tyvo, tak myslíš, že zvuk bude světlem? Ne, jako... Doufám, že to nahráváš. Tak to oběhni a zavři garáž, dělej. Mami, já jsem garáži. Dělej.